Ahoj lidi, přichystal jsem si pro vás nové video o AHL, neboli American Hockey League. Ukážu vám pár záběrů, jak to tam vypadalo, a řeknu vám přibližně postup, který probíhal k tomu, abyste se dostali do arény. Takže jdeme na to. Každý člověk, který se chtěl dostat do arény, musel projít takovým terminálem, který ho zkontroloval, zeskenoval, jestli náhodou u sebe nemá nějaké ostré předměty nebo věci, které by mohly narušit samotnou hru. Pokud něco takového měl, tak to musel odevzdat samozřejmě. A hned za tímhle s tím zabezpečením byl normální sekuriťák, který se vás zeptal, jestli máte tiket na zápas v podobě aplikace, kódu nebo tištěné verze. Poté, co jste prošli ještě touhle s tou další kontrolou, jestli vůbec máte zakoupený lístek na zápas, tak už jste byli v samotné aréně, kde na vás čekali obchody, fast foody a mohli jste si projít i takovou menší síň slávy toho zimáku, kde byly vystavené trofeje, trenéři známí, i hráči, kteří tam hráli. Co se týče atmosféry na zápase, tak kolikrát to nebylo úplně tak hlasité, jako jsem zvyklý tady v Česku, ale když Kostka vyburcovala diváky k tomu, aby začali být hlasitější, tak opravdu to stálo za to. A mám pro vás takový návrh. Jako další video jsem myslel, že bych udělal NHL, protože já jsem byl na zahajovacím utkání Anaheim Ducks v prvním zápase v sezóně. A pokud budete mít zájem o tohle video, kde bych vám ukázal ty záběry, jak to vypadalo na tom ledě a v té aréně, jak tam blikaly ty všechny světla a zněla hymna a tak dále, tak určitě dejte na tohle video like a napište mi do komentářů, že máte o tohle video zájem. Budu rád, když mi napíšete i nějaký komentář a teď už se můžete těšit na samotné záběry. Takže do vašeho videa. Ahoj. Good, then I am bad. I'll work it out, I'll work it out.